Dobrý den, mé jméno je Tomáš Leska a nyní se nacházím na Praze Východ v obci Odolená voda. Rád bych vám zde představil zrekonstruovaný byt 2+1 s balkonem a dvěma sklepy. V okolí je veškerá občanská vybavenost a perfektní dostupnost do Prahy za necelých 20 minut. Pojďme se na byt spolu podívat. We'll be right back.